13. zasedání zastupitelstvanecké části Praha Šederov. Je nás 11, čili jsme usnášení schopní, takže můžeme začít. Takže nejprve bych požádal o volbu ověřovatelů zápisu. Zápis je podle toho, co povede paní Pernice, paní Jindra Štuková, čili kdo se hlásí jako ověřovatel zápisu. A prosím, ten, kdo nejde na dovolenou, protože čas dovolených nám docela hezky se blíží. Tak. Dobře, takže paní Vršičková, paní Hrubák, takže kdo je pro ověřovatele zápisu? Takže 11. Ještě jsme... 10 nás, já jsem řekl, že se počítali paní tajemnici, takže nás je do 10, ale přesto jsme stále usnášení schopní. Přítomní jsme ještě neudělali omluvy. Omluvy, teď mi tady někde kolovala Zdenčka. Omluvil se pan Ryt, pan Paroulek, paní Vytvarová a tak napůl pan Richter s tím, že se bude snažit, ale má nějaké komplikace práci, takže uvidíme, jestli dorazí. Pan Kastnera jsem omluvu nedostal a jinak jsme všichni. Tak, schválení programu. Tady je program mírně upravený proti tomu, co jste dostali zhruba před 10 dny. Posílal pan kolega Mencel, protože já jsem byl mimo Prahu, následně mimo republiku. Takže proti tomu programu tam dostalo to určitých změn. Týká se to především rozpočtových opatření, které jsme zařadili na základě do dnešního jednání rady. Jsou to rozpočtová opatření nebo rozpočtové změny, které by měly být provedeny do konce měsíce, takže si to víceméně tak akorát čas, abychom je probrali. K tomu jsme tady doplnili ještě několik čerstvých informací, co se týče nějakých změn, respektive událostí, co se stalo v poslední době. Takže připomínky prosím k programu. Bude teda upravený. Pokud tomu tak není, takže bych vás požádal o hlasování o tomto upraveném programu, o doplněném programu základně dnešního jednání rady, čili kdo je pro. Vidíte se, jedna vlastně děkuji. A takže přistoupíme k programu. Další kontrola zápisů předchozích zasedání. Poslední zastupitelstvo měli před třemi týdny přesně, to znamená 6.6. Zápis zveřejněn na webových stránkách. Pokud vím, tak to bylo podepsali. Má někdo k zápisu z minulého zastupitelstva? Možná úplně jenom drobnost, že na webových stránkách, která vlastní, že to zastupitelstvo bylo 8.6. By bylo to v pondělí, pokud se dobře pamatuju. Můžete mi prosím tu proceduru, to opravení, jak si to představu, můžu přeškrtnout nebo takhle. Ono totiž, já jsem se dívala jak, do té zprávy, jak přišla jako prostě ten, to myslím, je že, formální chyba. To já myslím, že tohleto dořešíme, teda tu formální chybu, následně dáme do zápisu, že k kontrole zápisu předchozích jednání nebo zasedání bylo znesen připomínka nebo upozornění, že na webu je zveřejněn zápis s překlepnutým datem, kde je uvedeno 8. a ne 6. po zápis a usnesení. Takže tam se dostala systémová chybička. Další připomínky k zápisu usnesení. Pokud tomu tak není, tak předpokládám, že je teda všechno v pořádku, takže formální chyba teda překlepu. Můžu technicky, bude stačit paní Archausové, pokud tam uděláme nějaké... Paní Šepová, mě se na to nebojí, že jste já to nebudu řešit, kdo si vyřešte vy, jo? Můžu se zeptat, jestli to bude stačit jako nesprávnost? Paní Šepová, mě se neptejte. Já si dobře myslím, že tohle to se vyřeší na úřadě. To se není moje věc.
Takže další bod, rozpočtová změna číslo 12, požádal bych pana kolegu. Trošku hlasově indisponován. Omlouvám se, že jsem vám dávkoval ty rozpočtové změny ne na jednou, ale po částech, tak jak teda přicházeli z magistrátu, jsem to zpracovával. Takže rozpočtová změna číslo 12. Na základě usnesení zastupitelstva hlavního města Prahy číslo 17/8 ze dne 26.5. je zastupitelstvo městské části Prášek rok předložena ke schválení rozpočtová úprava na poskytnutí dotací městským částem hlavního města Prahy z obdrženého odvodu sběrných hracích přístrojů a jiných technických herních zařízení za období 1.1.2016 až 30.4.2016 celkové výši 203 tisíc korun. Zastupitelstvo městské části Práše Berov schvaluje úpravy rozpočtu, návrh usnesení. Schvaluje úpravy rozpočtu městské části Práše Berov číslo 12/2016. Za prvé úpravu rozpočtu ve výši 203 tisíc v příjmech na položce 63 30 41 37. Výdaje budou evidovány v souladu s platnou rozpočtovou splatnou pro obce v následujícím rozdělení. Za 50,7 tisíce na 34,12,52 na podporu činností nestátních neziskových organizací působících na území městské části hlavního města Prahy, které zajišťují dlouhodobě organizovanou sportovní výchovu mládeže registrované v jednotlivých nestátních neziskových organizacích. Za B 50,8 tisíce na 34,12,51 na sport a 101,5 tisíce na 33,99,51,69 na kulturu, školství, zdravotnictví a sociální oblast. Budeme hlasovat zvlášť politik? No, samostatně hlasovat je nás. Nebo myslíš politik? No, já budu přečíst všechny tři, protože tam podle mě není žádný problém, takže... Tak dává jiný číslo, tak to mě nerazí. Dobře, takže děkuji. Takže připomínky k této rozpočtové změně. Do rozpočtu dostáváme prostředky. Takže pokud tomu tak není, tak bych dal hlasovat o rozpočtové změně číslo 12, čili kdo je pro. Takže opět jednohlasně 10. Děkuji. Takže nikdo se nezdržel, nikdo není proti. Přistoupím k dalšímu bodu, to znamená rozpočtová změna číslo 14. Usnesením zastupitelstva hlavního města Prahy číslo 17/65 ze dne 26.5. bylo schváleno poskytnutí účelové neinvestiční dotace z rozpočtu hlavního města Prahy pro naši městskou část, určené pro předškolní zařízení, školy a školská zařízení, jejichž jsme zřizovatelem, a to na posílení mzdových prostředků zaměstnanců v oblasti obecního školství na území hlavního města Prahy v částce 118,8 tisíce korun. Návrh usnesení zastupitelstva městské části Prášetrov schvaluje úpravu rozpočtu městské části Prášetrov číslo 14/2016. Úprava bude provedena pod číslem dokladu 3036 v příjmech na položce 41 37 63 30, to bylo asi opačně spíš, ve výdajích na 53 36 dle platné rozpočtové skladby pro obce posílení mzdových prostředků zaměstnanců v oblasti školství. Dobře, takže otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není tomu tak. Dávám hlasovat, kdo je pro rozpočtovou změnu číslo 14. 5, 10, jednohlasně, děkuji. Kdo se nedržel, nikdo nebyl proti. A třetí rozpočtová změna číslo 16, či to úplně poslední, kterou jsme také dneska ráno projednávali v radě. Zastupitelstvo hlavního města Prahy schválilo usnesení číslo 18/16. ze dne 16.6.2016 převod 100% podílu městských částí na celkové daňové povinnosti města na daní z příjmu právnických osob. Městské části Prášek Rok byl na základě výše uvedeného zvýšen rozpočet roku 2016 o 197,6 tisíc korun. Návrh usnesení zastupitelstva městské části Prášek Rok schvaluje opravu rozpočtu městské části Prášek Rok číslo 16/2016. Úpravu rozpočtu je výši 197,6 tisíce korun pod číslem dokladu 3043 v příjmech na položce 6330 fondů rozpočtu území v Hrozně a 4137 převody mezi statutárními městy
hlavní město, hlavní městem Prahou a jejich městskými obvody nebo částmi, by výdají na 61,71 činnostní zprávy 59,01 nespecifikovaná rezerva. Je to převod stejným způsobem jako v loňském roce. Rezerva se používá někdy na konci roku na nový úpravy, čili zatím to bude na rezervě podobně. Dobře, děkuji. Tak nějaký příklad do diskuze k tomuto bodu. Je tomu tak, takže dávám hlasovat, kdo je pro rozpočtovou změnu číslo 16. Je to 5, 10 pro, nikdo není proti, nikdo se nezdržel. Tak to máme ty tři hlavní body, které jsme potřebovali zvládnout do konce června. Další bod, smlouva o smlouvě budoucí nadřízení služebnosti. To je vlastně bod, který jsme tady probírali už na minulém zastupitelstvu před třemi týdny, kde jsme vlastně diskutovali o projektu do záměru výstavby myčky pro ruční mytí aut v ulici Mévenák s tím, že na kanalizaci by se připojovaly přes naše pozemky na kanalizační síť u nás. Tento záměr byl vyhlášen na úřední desce 7.6. a v pátek minulý týden byl sejmut, čili záměr byl zveřejněn tak, jak ukládá zákon a je navrhován na usnesení, kde zastupitelstvo městské části Praha Šeberov souhlasí s realizací přípoje inženýrských sítí na pozemcích 1520/1, 1520/23, 1520/2 a 1520/20 a ukládá starostovi Miroslavu Dostálovi uzavřít smlouvu o svoje budoucí nadřízení služebnosti sítě a to v termínu do konce 31.8.2016. Tak, otevírám diskuzi, já tomu bych tak možná ještě zapytím. Ten obrázek, abychom si to trošku připomněli. Jedná se o míčku, tady nahoře je Egypt pumpa, nebo vlastně dneska to patří dolů, myslím, tady je rozvodná míčka, kde měla být umístěna prostřed a přípojka tady po pozemcích, především pana Jiskry a potom po pozemcích našich do naší kanalizační sítě, někdo zhruba v těchto místech. Tak, no, takže diskuze, prosím. Já mám tu jenom jednu technickou, přestože jsme to probírali, nebo tak jsme to nedostali jako jinou zprávu. Vůbec jsme nedostali k tomuto budu žádné materiály. Oni byli vlastně z minulá, ale jste méně nebeš. Rozpočtové změny přišly, ale minulé jsme to byli měli tady promítnout to, že, protože ten obrázek jsme neznali, jak to promítnout, ale nedostali jsme, bylo řečeno, že paní Štechová pošla v pondělí z bylý důvod i zprávky a v podstatě jsme nedostali nic, akorát pan se to posílal. Tak já jsem poslal ty za sebe a pak dál už jsem měl. No, bylo to, já jsem k tomu měl nějaký dotazy, co mám zveřejnit a jasně, to já jsem neměl odklady. Došlo k administrativní chybě tedy. No, jenom technicky, že jasně, rozumím, já jsem teďka byl 9 dní mimo, takže to vám nedopovím, přiznám se, že si nepamatuju teďka v hlavě, co všechno těmi maily přišlo. Tak prosím, paní Chlubová. Já se spíš zeptám ještě na jednu drobnost. Pan Menzel s těma prvníma důvodovýma zprávama nám posílal právě, že se ještě neví, jestli tohle vůbec bude zařazení, že je tam nějaký problém se smlouvami. Tam nebylo dořešený snad, no my jsme nevěděli, jak to má Simple Myčka ošetřený s panem Jiskrou, jestli jsem dobře tu informaci pochytil. Tam šlo o to, my jsme to dneska ještě řešili se zástupcem společnosti Simple Myčka, na jak dlouho vlastně mají pronajaté ty pozemky a jak to bude vlastně s tím těch přípojek, či dopracovává se ta smlouva o smlouvě budoucí pro vlastně zřízení služebnosti těch sítí. Právě s ohledem na to, že tady nedochází k tomu, že by investor a byl zároveň i vlastníkem pozemku. Je to na základě dlouhodobého pronájmu. Myslím, že 15 let tam mají ve smlouvě uvedeno. Či to jsou drobnosti, které se právě v té smlouvě ještě dořešují a řešili jsme ještě dneska a vypracovává se ta smlouva. Děkuji.
Musí by totiž už v té smlouvě odklad na tu třetí stranu, prostě na nějakou tu smlouvu, aby jsme neměli dispozici. Jinak ještě zopakuju, že vlastně jakoby kompenzaci za to, že tady bude nějaký čas rozkopaná komunikace, která sice je na kraji a budou připojeni na naši síť, tak v rámci nějaké smlouvy o spolupráci se zavázala společnost Simplemička vybudovat chodník právě mezi tady nahoře tou výstavbou a zastávkou 187 v ulici na Renách. Pokud by tomu to nemohlo dojít z nějakého důvodu, protože to je zase přesokové pozemky, tak tam potom je v té smlouvě závazek kompenzovat to finančním darem výši 100 000 Kč. Čili to je jakoby kompenzace za to, že využijí naše pozemky a připojí se k nám na kanalizaci. Můžu vám prosím dát zpátky ten návrh usnesení? Samozřejmě. No počkej, pardon, a jenom právě k tomu dobrát. Tady teda každopádně v tom usnesení chybí, nebo tady totiž není v čí prospěch má být to zřízení služebnosti sítě teda uzavření. Protože teď jsem teprve pan Mencel, důvodovou zprávu jsme nedostali, pan Mencel k tomu psal, že je nějaký problém, ale nepsal jaký. Takže jsme vlastně neměli možnost to zjistit. A teď se dozvídám, že je to proto, že vlastně Simplemička teda není vlastníkem těch pozemků. Takže já se ptám, v čí prospěch bude ta smlouva vůbec uzavíraná, jestli ve prospěch, protože to tam teda zásadně chybí, jestli ve prospěch Simplemička SRO nebo ve prospěch vlastníka pozemku, kterým teda nevíme, kdo je momentálně, nebo jak to teda bude, protože teda to myslím si, že to vlastně není úplný. To je ve prospěch samozřejmě investora, protože investor komunikuje s odborem výstavby, odborem výstavby, po něm budu potom chtít v rámci řízení. Se to dozvíme v té smlouvě, kterou mám předávat. A ta smlouva tam ještě není jako vypracovaná 100%. To je jenom o to, jestli zastupitelstvo souhlasí s tím, aby se ty přípojky realizovaly na těchto pozemcích a jestli nám prostě uzavří tu smlouvu o smlouvě budoucí na řízení služebnosti sítě. V čí prospěch tu smlouvu? Investora. Simplemičky. Ale mělo by to být vždycky součástí usnesení, čí prospěch zřizujeme, protože to je přece zásadní. Dobře, tady na začátku napsáno společnost Simplemička, kterou má záměr vybudovat, čili samozřejmě se předpokládá, že smlouva bude ve prospěch. Tak v tom případě já dávám protinávrh toho usnesení, ale nedokážu to je doformulovat, mělo by tam být ve prospěch společnosti Simplemička SRO IČO. Aby byla ta společnost identifikovaná. Rozumím, samozřejmě přesnější formulace nikdy není na základu, čili protinávrh zastupitelstvo městské části souhlasí s realizací přípojek a tak dále, jak je to uvedeně v bodu 1 a za druhé ukládá starostovi uzavřít smlouvu o smlouvě budoucí na zřízení služebnosti sítě ve prospěch společnosti Simplemička SRO a IČO tady samozřejmě můžu popsat to, že ty máme se sebou uzavřít tu smlouvu. Takže 42, 20 postulů. 9,28. To je ta smlouva právě, jak jsem o ní mluvil, ohledně závazku vybudovat ten chodník mezi městskou části, zpětě poslední zástavbou městské části a zastávkou 187 na ulici na Renách. Čili to samozřejmě ještě jeden přes obrázku. Jo, ano, jistě, já jsem akorát teda zavřel, protože jsem chtěl. Akorát, ano. Myčka, nebo benzínka, která je vedla na směrem k obětné zástavy, to byl plný plot, nebo plné oplocení spolu se zelením, protože to byla plníka, kteří tam bydlí nahoře. Jak to je tady? Tady to pokračuje.
už je plně a je tam nějaká zeleň? Pokud vím, tak tady bude výsadba zvláštní zeleně. A je tam nějaká zeď? Určitě ano, protože pokud si přivolnou, jak vypadají všechny tady ty myčky, tak jsou většinou jakoby do účka uzavřené a jsou otevřené směrem ke komunikaci, o které vlastně přijde zase dnes. Takže pamatuju, že bych viděl někde otevřenou myčku. Ale ten výkres tady teďka nemám. Ale vím, že jsme se bavili o tom, že tady prostě bude izolační zelen, že jsme se bavili spíš o pohledu ze strany Šeberové, jak to vlastně bude vypadat, jestli to bude nějaký ušit ledové a podobně. Vzhledem k tomu, že to je víceméně nerušící provoz, tak tohle to jsme neřešili. Tak já vím, že tam vršekům Šeberova měl problémy a měl tam docela speciální přesné požadavky a chce, aby ta denníka byla odsluněná a se by bylo fajn, kdyby to pokračovalo ve stejném duchu, ale tady z toho já to nedokážu. Samozřejmě, já přiznám si taky ne, říkám, že jsme se byli zvláště zelení, ale ne o stavbě zdí, když myslím, že tam že tam já, ale to teďka na 100% nic nemůžu. No, to ještě pan Štěpánek, kde tam jsme probírali na ústavní komisi. Ústavní komisi, ale to bych si nepamatuju. Tam ten požadavek nebyl zločinný ze strany ústavní komise. Ale ne, ale na zeď. Jak to tam má řešení? No to dále. Takže. To bylo. Já myslím, že tam byla jenom situace, my jsme tam nebyli žádné stavební výkresy. Nějaký pohled tam na to bylo, ale myslím si, že to bylo nějaký oplocení důvodní tam bylo nadržené. Tak to ještě to máme. Určitě, to k tomu bych se chtěl diskutovat. A já to případně jako požadavek zastupitelů na investora. Myslím si, že investor se snaží být celkem střícný, jak když se získá toho velký stavby, tak nějaká spolupráce, takže by asi problém být nemusel. Jinak v rámci toho vyvěšení 15 denní otav, pokud je tak nepřišla jediná připomínka. Dobře, tak já nevím, ještě další diskuze, paní Kařelová. Já se jenom chci zeptat na tu kapacitu naší kanalizace, jestli vůbec je únosný, aby tady k tomu zařízení, které ještě jedna lička je, ještě byly zapojeny další. PVKáčko se to vyjádřilo souhlasně a samozřejmě vzhledem k nákladům za vodné a stočné, tak investor předpokládá, že tam bude recyklace vody a doprody, no to nejnutnější bude potom dál do kanalizace. PVKáčko k tomu vyjádřilo souhlas víceméně vlastně všechny orgány, včetně životního prostředí, dopraváků a tak dále. Máme k tomu souhlasná stanoviska. To bylo nejde, ne, ale byly nám předloženy souhlasná stanoviska investora. Tak další dotaz, podnět, připomínka. Co za to? Prosím. Co za to, když to povolí? No tak tam jsou dvě věci, že jo. Za prvé tam budou služebnost sítí, to je poplatněno klasicky podle ceníku, no a za druhé samozřejmě vybudování chodníků, kde dneska, že se chodí víceméně vyšlapanou stezkou, a nebo pokud by tady to nějak zavázlo, tak finančně dáme vyšší 100 000. Ale samozřejmě nemyslím si, že zrovna to by mělo být rozhodující při přihlasování. Všem otázka, jestli vadí nebo nevadí tato investice, respektive tato činnost na ulici na Jelenách. Tak pokud tomu tak není, tak... Ještě poslední. Já obecně s tím zařízením nemám problém, ale mám problém s tím, že jsem neměla ty materiály, dokážu říct, jak tam je navázaná ta zeď, a bych chtěla, aby jsme měli ty informace před tím, než se dostaneme hlasování. Čili já se dnes jenom dopředu říkám, že se toho zdržím, protože prostě ty informace jsem neměla a ráda bych věděla, až to tady, pokud to bude, pokud se to dneska neprohlasuje, aby jsme to měli včas dopředu, včetně třeba návrhy smlouvy a všeho dalšího, protože prostě vzhledem k tomu, co jsme si prošli s tou benzínkou vedle, tak si myslím, že je důležité, aby to nějak jakoby pokračovalo stejně. To je jenom říkám, rozumím. Proč se to rozdělilo. Informace z nějaké zkušeností, tak přijde, že se dneska neprohlasuje, tak samozřejmě není problém
nebo neodhlasuje, neodsouhlasí, tak samozřejmě není problém to zařadit na příští zasedání zastupitelstva na konci srpna. Předpokládám, že červenec, vidím jak prázdniny a už toho opatření, zatím to nemáme nic dalšího připraveno, respektive nepřipraveno, a nevím o tom, že by se něco chystalo, tak předpokládám, že červenec bychom snad mohli držet prázdniny z hlediska jednání zastupitelstva. Tohle to dát na srpnové zastupitelstvo, ono šlo částečně tady do toho i o to, že minule jsme tady o tom mluvili s tím, že do 36. prostě to bude vyvěšeno a zprocesovalo tak, aby z toho odsouhlasit, či to je vlastně hlavní důvod, proč to tady je. Jinak myslím si, že ani snad investor na to až tak zase nespěchá, ani samozřejmě pokud mu dáme podepsanou smlouvu dříve, jak někdy v září, to bude jedně rád, ale osobně v tom problém nevidím. Dobře, takže asi ukončíme diskuzi. Dál bych teda hlasovat o protinávrhu, to znamená o upraveném návrhu usnesení, kde je uvedeno, že zřízení služebnosti sítě ve prospěch Semplmička a tak dále, IČO 42289228. Takže toto bude doplněno do usnesení. Čili dávám hlasovat o tomto protinávrhu, čili kdo je pro něj. Tak vidím, že ani autorka protinávrhu pro něj nehlasuje, děkuji. Takže nás 2, 3, 4, 5, 6 bylo pro, takže návrh nebyl. Protinávrh nebyl přijat. Tak a teď bychom teda měli hlasovat o původním návrhu, to znamená o tom zjednodušeném. To musíš celý pro. Pardon, ještě kdo je proti, já jsem mám. Mě trošku překvapilo, že autorka nehlasuje pro svůj vlastní protinávrh. Tak, protože jsem si uvědomila, že bych tu smlouvu opravdu ráda viděla, že ten rozpor mezi vlastnictvím pozemku a tím investorem je zvláštní a že jsem se s tím nesetkala podle toho novějšího zákoníku a ta smlouva by mě opravdu zajímala. Nejsem si jistá, že i takhle přeformulovaný je to přeformulovaný tak, aby to bylo správně. Dobře, tak škoda, že toho třeba nestává ten protinávrh, takže celkem jedno, to jsou technikálie. Dobře, takže kdo je proti tomuto usnesení nebo návrhu usnesení? Nikdo, a kdo se zdržel? 4. Tak a teď budeme možná chtěl zbytečně si hlasovat o původním návrhu usnesení. Tam bych asi stáhnul, protože samozřejmě akceptuji, že to upřesnění tam jedině ku prospěchu věci, takže to není problém, takže stahuji tento návrh usnesení a dáme ho na příští zastupitelstvo, včetně smluv. Za to, že nepřišli podpět, to se omlouvám, ale v Bruselu se mi tohle to těžko řešilo, ale nevšiml jsem si, že to nešlo. Tak. Další bod programu, se určitě podívám, smlouva o smlouvě budoucí mezinárodní. Takže teď už máme pouze různé informace. Dneska na základě dobré rady a toho, co se odehrávalo vlastně minulý týden, tak jsou zde 4 informace. Poprvé jsme to neposílali, protože tam bylo to na základě dnešního jednání rady a tím pádem to jsme posílali na výkon 5. odpoledne, takže takže jenom ústně. První je nákup komunálního vozidla, takže to si ten máme jako v informacích, no to je jedno, tady je schválení. Tam jsme posílali podklady. Takže nákup komunálního vozidla. Po třech nejúspěšných pokusech koupit pojité vozidlo Multicar, jsme se rozhodli, že koupíme vozidlo nové, bude to malý nákladní automobil pro komunální použití. Rozdíl proti multikáře je, že nebude mít hydrauliku na radlici na obecnou, na 4x4. Vypsali jsme výběrové řízení, přihlásili se dva zájemci, dvě nabídky. Jednalo se de facto o identická vozidla. Jedna nabídka však nesplnila podmínku požadované dodací louky a rozměru nástavby cítelného sklápěče. Proto byla posuzována nabídka pouze jedna.
diskutovali v radě rozpočtování 8060 korun, které by byly proti původnímu rozpočtu 800 tisíc a výběrová komise doporučila starostovi podepsat kupní smlouvu, takže doufám, že bude zítra podepsaná a pozitivně rychle dodáno. Dobře, děkuji. Nějaké dotazy, připomínky k nákupu komunální modula? No, 808,060 všechny DPH. Tady jenom malá poznámka moje, docela mě překvapilo, že tachometry se flašují u takových věcí, jako jsou programy, nebo škoda na škody, multikár a podobně. Je to docela dost strašné. Tak, což jsou právě ty zkušenosti, co byly vyběhly řízení předchozích. A děkuji teda ještě jednou panu Benstovi, že si dal tu práci a ověřoval u původních majitelů, to je dešť, možná s tím zprávou, u původních majitelů vlastně stav toho vozidla. Tak další bod, rekonstrukce minigolfu, to jsem si sem dal jenom tak jako krátkou informaci. Minule na zastupitelstvu jsme řešili rekonstrukci teda k minigolfu, mezi tím došlo ještě teda k malé, doufám, že ne komplikaci, ale jedná se o poměněnou informaci pro nás. Tady, když se podíváme, jak vypadá, když se pláme na hřiště, tady ta žlutá čára, když si tam dáme sítě, že je to nějaká dřina, to červené, tady to žluté, taky katodová ochrana plynového vedení, které vede kouse po červenovém. Problém je, že toto vedení se má rekonstruovat v letošním roce a ta rekonstrukce znamená výkop do hloubky asi 4 metrů, s tím, že nahoře ve věnci to má mít asi 3 metry, což je značně devastující pro obě dvě hřiště a samozřejmě náš požadavek na investora, což je Transgas nebo RVR, teď se přiznám, že mi to vypadlo, ale prostě především projednání s projektantem je, aby našli jiné řešení, než to, že by se toto muselo nějakým způsobem likvidovat. Je to trošku nešťastná situace a říkám to tady hlavně z toho důvodu, že jak jsme tady minule hlasovali o investicích do těch drah, tak se to možná o něco posune, dokud se nevyřeší tato situace s rekonstrukcí té katodové ochrany a plynového vedení. Tady ta katodová ochrana končí? Tady. Ona lepšat ty dvě hřiště. A už někde do základy obce? Ne, tady to končí. Takhle to vidíte si. Do těch tenisových kortů, v půlce těch tenisových kortů. Ona to vlastně je kabel, trubka prostě daná, že jo, do země v určitý dílce, v určitý vzdálenosti do toho potrubí, aby vyrovnávala vlastně případné z životnosti 25 let. Čili to byla, toto je informace vlastně ani ne 14 dní stará. Takže uvidíme, jak to bude, ale samozřejmě doufáme, že se nám to podaří umístit tady mezi hřiště a tady dole je ovocný sád, čili tady je relativně prostor, uvidíme, jestli tam vybrání nějaký normál, ale to necháme na projektantech. Takže to jenom informace k druhému bodu, ano, prosím. Tak se to tak přihodí, že pod naším příštěm je? No, se to přihodí poměrně tak, že za prvé v době před listopadem bylo hodně věcí realizováno systémem, všechno je naše, takže to tam prostě položíme. Druhá věc, tam samozřejmě byla luka a trošku je možná problém, že když se umístěvalo to hřiště, takže se asi nevyžádali vyjádření správce sítí, ale... Měno využití území pouze, ty hřiště. Nebo jo, prostě tam... při stavbě se odbor výstavby nevyžadoval sítě. To ale v tom termině využití nepotřebuje. Což není, jak říká paní Štefová, potřeba. Ale čili... protože to není povolené to hřiště jako hřiště, tak, takže to je pod druhý v informacích. Třetí informace, dodatek plánovací smlouvy. Všichni jste dostali podklady, že pan Mena se rozesílal. Ještě jedna věc, nevím, jestli si rozesílal to, co posílal pan Štěpánek v pátek, nebo
sobotu neděli, že to posílal teďka nějak po víkendu. Asi se neposílal. To se neposílal, já jsem se k tomu dostal dneska, takže jedná se jenom o to, že jsme řešili vlastně jedné části jsme řešili to, že tady byly nakreslené vlastně parkovací místa až nahoru a o tom, že vlastně tady by mělo být napojení komunikace na náměstí těm objektům, které by tam trošku mohly vzniknout, takže z toho důvodu tady je vlastně upravená situace, která zohledňuje to, že tady je prostě to trošku zvedlo pojížděná zámková dlažba a místo těch parkovacích míst které byly tady až nahoře. Takže to je jediná změna. My jsme to sem zařadili jako informaci pro zastupitele. V současné době se posuzují vlastně plánovací smlouva dodatek číslo 1 a dodatek číslo 2 navzájem, abychom měli jasno, k čemu nás to vše zavazuje a co vyplývá z těch úprav. Dále tady dojde k tomu, že budeme, nebo jsme byli vlastně vyzváni k tomu, abychom poprvé změnili část území a za druhé, abychom i část odprodali právě pro potřeby družstva Centrum Šeberov, čili toto předpokládá, že prodáme i na úřední desku a prostě klasický postup. Tak otevírám diskuzi k tomuto bodu, nevím, jestli tomu chcete někdo další doplňující informace. Pan Štěpánek to popsal celkem, myslím, že dostatečně. S jedinou, teda říkám, jedinou úpravu, co jsme se ještě vysvětlili, takový ten věst. Jinak je to všechno tak, jak bylo odsouhlaseno blokem číslo 1 plus ty změny teďka, které se spolu zohlednila. Tak, otevírám diskuzi. Já bych byl rád, protože jsme před asi půl rokem, možná rokem dokonce, tady diskutovali o tom, jakým způsobem se bude nakládat s majetkem, který je v náměstí Šeberov. A shodli jsme se na tom, že samozřejmě, jako kdyby to byl majetek přímo v městské části, kde tam máme vlastně 92%, čili předpokládáme, že to odpovídá prostě klasicky schvalování zastupitelstva, ten jako dodatek číslo 1. To bylo, myslím, dokonce to zvládnu nebo na příštím zastupitelstvu, což by mělo být v tom srpnu. Tak, prosím, paní Chloubová. Tak jak se v té souvislosti možná zeptám, jak teda pokračuje transformace družstva? Transformace družstva, tam došlo k dohodě pana Sobotky, třetího člena družstva náměstí Šeberov s panem Menclem. Došlo k odprodeji vlastně toho tisícikorunového podílu, takže to je první bod. Máme připraveno dohodnuto s panem Štěpánkem směnu podílu, čili tam je potřeba to douřadovat a následně vyplatíme předpokládám třetího člena a družstvo náměstí Šeberov bude mít pouze jednoho vlastníka, to znamená městskou část a mělo by dojít k transformaci na SROčko a následně likvidaci, tak jak to bylo kdysi připraveno. To přece není možné, podle zákona. Podle zákona to nebylo možné. Protože družstvo nemůže být jenom jednoho člena. Družstvo ze zákona musí mít tři členy, a nebo prostě se musí konat další kroky a tady to dojde k tomu, že se bude transformovat na SROčku. Ale to je samozřejmě otázka příš pro právníky, já myslím, že nikdo z nás není erudovaný právník, abychom toto řešili. Prostě máme nastartován ten proces k transformaci na SROčko a převod na hlavu město Prahu, potažmo tedy ve správě městské části Prášovy. V tom případě se teda zeptám, vzhledem k tomu, že tohle jste říkal řádově před rokem, tak se zeptám, kdy ta transformace bude realizována. No, my jsme na to nějak nespěchali, protože samozřejmě pokud nemáme nějaké investiční záměry, tak to, že část těch pozemků patří pod družstvo a bez toho příjem, tak a družstvo nám platí úroky, tak daňově to relativně rozumné, takže předpokládáme, že toto by mělo proběhnout, odhadem, jestli to bude příčil, to by to stalo, ale viděl, že to určitě do podzimu letošního roku, tak
které bych se rád samozřejmě zbavil povinností platit faktury za to, co na městí Šebrov, jako v této tárku do něčeho. Kurca pěkná mužka. Začíná, to tam přijímá. Tak, takže to jako informace k tomuto bodu. A si dobře pamatuju, pak tam máme ještě jeden bod. To je s ním starostů k jeho východu. Podpis na Evropskou komisi, urgence stavby 511, to je věc, která nám dneska přišla těsně před v rámci rady. Já jsem na sněmu starostů nebyl, protože jsem byl zahraničí. Pan Vencel k tomu asi řekne pár věd. Vy jste asi zaznamenali, že teda Praha podniká nějaké kroky, aby se ta 511 ještě nějakým způsobem zachránila. Minulým týdnu se sešli starostové jeho východu, bylo jich tam asi 20. Na tom prvním jednání byl i náměstek magistrátní Dolínek, byla tam poslankyně Válková, poslanec Čihák, jedna senátorka, už mi vypadlo jméno. Byl tam člověk z Tipru za dopravu a člověk z Tipru za metrobrání plán. Probíral se tam, jakým způsobem by bylo možno potlačit zpátky, aby ta 511 se vrátila zpátky. Závěr tohoto jednání byl, že bude zpracována zpráva starostů přímo Evropské komisi. Zároveň tato zpráva bude premiérovi a vládě. Paní poslankyně Válková doporučila, že by nebyla špatná nebo nebyly špatné petice občanů z jednotlivých městských částí. A starosta Štiler řekl, že to dopadne, jak chce, zadejme novou EU, kdyby to nevyšlo, ať se na tom začne pracovat. To bylo tuším v pondělí, v čtvrtek byla další schůzka a tam už bylo teda konkrétně domluveno, že ta zpráva bude nějakým způsobem vypadat a koncepční zprávy přišel dneska někdy v poledne. Takže a je to ještě prostě koncept, takže nevím, jestli má cenu se teď s tím seznamovat. Každopádně za městskou část jsem tam projevil zájem o to, aby se tyto kroky udělaly, aby se ta 511 pokusila ještě nějakým způsobem dostat zpátky do toho plánu. Nedohodli se ani do tam, byl tam Štěpánek z Prahy 4 a staří politici, nedohodli se na místě, jestli bude potřeba pro podpis těch místních částí k tomuto dopisu souhlas zastupitelstva, proto vás teda jenom takový informuji, že pokud by ten souhlas nebyl potřeba, tak městská část je směrem zkusit zachránit 511, aby se vrátila zpátky do mezi ty stavby, které mezi prioritní stavby, které by se měly realizovat. Dobře, děkuji. Já jsem to sem dále víceméně jako nejnovější věc, protože jsme to ráno ještě probírali v radě, že teda rada odsouhlasila, že ano, tento dopis je potřeba s tím, že není ještě odsouhlasen, ten koncept není odsouhlasen všemi starosty, tak jak byl poslán do připomínkového řízení a dal jsem to sem na program především z toho důvodu, že pocítím, že v současné době 511 je poměrně dost diskutované téma. Minulý týden byly nějaké televizní šoty ohledně právě do stavby okruhu a tak dále. A protože samozřejmě 511 není hotová, poměrně dost negativně ovlivňuje dopravu naší městské části. Samozřejmě týká se to především toho, jak je plná D1 nad námi a pak případně, jak jezdí vozidla před naší městskou část. Tak samozřejmě nespí to a snažíme se různými cestami pomoci tomu, aby ta 515 se co nejvíce urychlila. Tak to bych asi všechno k té informaci. Nevím, jestli někdo má k tomu nějaký dotaz. Takový podnět.
Pan Menzel říkal, že si není jistý, jestli k tomu nebude potřeba usnesení zastupitelstva a k tomu dopisu na Evropské komise. A vzhledem k tomu, že v konci dva měsíce uvidíme, tak co kdybychom pan Meska třeba už si předhlasovali, že určitě podporujeme ty 511, protože myslím, že na tom se asi shodneme všichni jednoduše, ale to budete mít v katce. A nebudeme muset třeba kvůli tomu schovávat potom nějaké jako náhle zastupitelstvo. I to bylo v mé hlavě, ale nedovolil jsem si to navrhnout. Protože nemáme tu... Já si to dovolil navrhnout, považuji to za dobré. Jasně, my jsme diskutovali, protože samozřejmě vzhledem k tomu, že máme radu, tak toto by mělo stačit usnesení rady, to by to mohlo podepsat ten dopis, ale samozřejmě vítám tu iniciativu, že bychom to podbrali zastupitelstvu, určitě to je hodnotnější, než když se to bylo souhlasilo radou. Dobře, v tom případě bychom teda měli dát návrh na změnu programu a vyplnění jednoho bodu. Ale to různé. Tak se k tomu udělá usnesení. Tak se udělá k tomu usnesení. Dobře, takže návrh usnesení bychom dali, že městská část Praha Šebelov souhlasí s iniciativou vzešlou ze sněmu starostů Jihovýchod. To není tam je i, to jsou jenom praští, to se týká celé té regionu. Měli by tak nazývali jeho východ podporující co nejrychlejší dostavbu stavby 511 a za druhé ukládá starostovi podepsat příslušný dokument, příslušný dopis na Evropskou komisi. A opravdu starostu ty zájmy chránit Takže jestli takto. Máte k tomu někdo ještě nějakou připomínku? Ještě to řekni Mirku jedno, ať potom, abych to usnesení, já to někdo nevím, jak to tam budu psát. Ale to nahraní, já to potom pustím, říkáte dvakrát z hlavy stejnou větu, je snad i neproveditelné, takže to bych radši moc ne to. Principiálně je to o tom, že zastupitelstvo souhlasí se zněním dopisu na Evropskou komisi, zešlým ze sněmu starostů jeho východ a za druhé, že ten dopis mám podepsat. Takže musí to také stačí. No. Nikdo nemá proti nic. No, dobře. K tomu máme, jestli můžu, máme, ale k tomu tady nějaký podklady, kudy teda přesně to má vést a tak dále, protože my jsme tady odsouhlasili nějaký dopis a... No 511 je jasně na 10 let. To je jeden z hlavních argumentů, že dokonce ta trasa 511 je jasná a všem odsouhlasená. Takže by bylo škoda prostě jí neskusit zařadit zpátky mezi ty prioritní stavby. Přesně tak, to je. Proběhla i nejlepší, takže to rozhodovali s námi trasu. Proto jestli tam proběhly nějaké změny třeba v těch... Tam jsou dohrany potom v tom pokračování, nevím, jak jsou číslovaný, tam to úplně jasný není, tam nějaký protesty jsou, ale 511 u těch Říčan, když je volnostní spojice, nebo co tomu říká, ta je trasově jasná, no, co vlastně nám. Byly tam teda pro zajímavost připomínky kolovrat, že jim tam i prvě hodil ochranu zeleň a že pokud ji tam nevrátí, že teda souhlasit nebudou. A ještě tam byly připomínky Benic, že chtějí dořešit nějaký možný povodně, aby to bylo taky řešení, ale i přislíbil, že to je technická věc, kterou upravit umějí, čili v tom případě je souhlas všech městských částí na trase a přilehlých. Tady tady v tom prezentaci ŘSD této stavby, ale tak to už tak mám tady můžu pustit, co tam po zastupitelstvu povědělo. Dobře, takže dávám tedy hlasovat k usnesení ohledně 511, čili kde je pro, v tom znění těch dvou bodů, tak jak jsem tady říkal, čili jednohlasně 10 pro, nikdo se nedržel, nikdo nebyl proti. Děkuji. Tady právě vidět, která se ta 511 a tady zůstu sem kým. No, problém je tady s Uříškem, to zrovna minulý týden, jak jsem poslouchal pana starostu z Hlesku, kdo takže ten sami se mě přijímají proti tomuto.
Dobře, tak otevírám teda volnou diskuzi, to znamená další informace a připomínky, a teď zatím nechám puštěný ten brod za sebou. Já si mohu vrátila zasedání, které jsem měla minule. Jmenala jsem jako se pevním o dnesním číslo 1.62. My jsme tady spolu s panem Menclem se bavili o tom technickém stavu. Říkal mi, že střešní konstrukce v pořádku. Zde je napsáno ze zpráv, že z hlediska statiky byly zjištěny zejména vady střešní konstrukce, která se jeví silně zatížená a svými projevy projevy prvků pro profilu neumožňuje úpravu prostor za střešení. Dále jsme se bavili o izolacích. Izolace je číslo popisné 62, že je patrně bez izolací proti zemní vlhkosti. Číslo popisné 1, převážně bez izolací proti zemní vlhkosti. Jak jsme se tady spolu hovořili. Problém, který já vidím, co jsme tam minule nějak neuvedli, je, a zmiňovala to tady paní Archausová, že městská část má být správný hospodář, dobrý hospodář. Vy jste si odsouhlasili tady záměr, že bude koupě tohoto objektu za 14,98 milionů, ačkoliv dle toho ocenění je 11 milionů 200 tisíc. Ale zde je jedna základní věc, že podmínkou vhodnosti pro odkup této nemovitosti a platnosti navržené obvyklé ceny je zrušení a odstranění věcných břemen užívání bytu domě číslo popisném 62 v listu vlastnictví. Toto myslím, že jsme tady neuvedli, takže se ptám, v té ceně 14,98 milionů je tam něco takového změněno, počítali jste s tím, že budou odstranění věcné břemena nebo ne? Samozřejmě, takhle, my jsme tady minule hlasovali, celé trošku na prvou míru, jsme tady hlasovali o tom, že je záměr, jestli je vůbec záměr nákupu ČP1 koupě. Co se týče 62, tam si myslím, že ten objekt má skoro žádnou hodnotu a je vůbec problematické ho možná do budoucna užívat, ale uvidíme. Ano, samozřejmě, protože prodává se to jako celek. K těm připomínkám, co se týče věcných břemen, tak samozřejmě nemůžeme posouvat, pokud tomu dojde a bude to muset být ve smlouvě a ta smlouva bude předložena na zastupitelstvu. Nevím, jestli to bude v tom srpnu, doufám, že ano, ale možná to bude ještě později. Takže nebude určitě ta stavba nebo ty stavby nebudou moct být zatíženy věcnými břemeny. Co se týče statiky a zemní vlhkosti, tak my jsme požádali statika, aby provedl kompletně prohlídku, já jsem tam s nimi ucházel a s majitelem toho objektu, čili statik se vyjádří písemně, zatím jsme byli ústně. Co se týče zemní vlhkosti, tak tam nesledal problém, co se týče statiky krovů, tam je problém v tom, kdyby byl záměr udělat půdní vestavbu, takže ty současné krovy by asi na to nebyly dělány vhodnější, nebo by se museli zesilovat. To je vlastně to, co tam píše ten znalec, který dělá ten odhad, který máme jako zeměskou část k dispozici. Čili jedním z kroků k přípravě záměru nákupu je i ta statika. A samozřejmě nechtěli jsme to dělat dřív, než se domluvíme o tom, jestli máme tu ČP1 zájem kupovat nebo ne, protože nemá třeba samozřejmě dělat šuplíkový studie nebo šuplíkový posudky. Takže pracuje se na statice, předpokládám, že by měla být hotová tento týden. Bude všem zaslána. Dobře. Takže se to jako stačí. Má ještě někdo další do různého do informací? Já jsem se chtěla zeptat, protože jsem tady nová, tak jsem předpokládala, že dostanu asi nějaké osvědčení. Tak jsem si tady našla nějaké informace. A zjistila jsem, že vlastně pan Hertl rezignoval na 25.4. To znamená, že já od 26.4. jsem zastupitel. A zde je psáno, náhradník nastupuje i na následující den podnik, kdy došlo psání k mandátu zastupitele obce. Tento nový člen zastupitelstva obce má zákonný nárok na to, aby mu rada do 15 dnů poté, co se mandát uprázdní, vydala osvědčení, že se stal řádným členem zastupitelstva.
Tak jsem se chtěla zeptat, že jak z Černa, tak jestli jsem měla... Jestli ho chcete, tak samozřejmě asi žádat. No, si myslím, že když je to tady v tom zákoně... Je tam napsal nárok, že jo? Tak... No tak má dostatek, má zákonný nárok na to, aby mu rada obce dala. Tak no, jsem se chtěla zeptat, takže... jestli to tak funguje nebo nefunguje. Takže můžete samozřejmě dostat. Já v tom problém nevidím, že? Je to bez pochyby zákonná povinnost, ne? Já mám teda, tu češtinu mám trošku jinak, ta povinnost a nárok si myslím, že něco jiného, ale to je jedno. Ale nárok to bylo, ne? Myslím, že právě, že bylo, nebylo. Bylo právě, že nebylo. A jako informace. No to je informace, a že... A obci, kde není rada, tak se toho má koupit zákonní jako zastupitelstvo obce, takže my máme radu, tak. Takže báně to na radě nebylo, protože to tedy není v zápisu z rady, tak pokud se to tam měli, tak tajně. V radě, byla pouze informace o tom, že pan rektor rezignoval. To snad bylo tady tak. I veřejně. Moment, já si myslím, že vzpomínat bude co bude. Dobře, byl to jako upozornění na to, že vám chcete osvědčení a kde bude vám vystaveno. Dobře, další připomínka paní Motorová. Já mám dotaz, kdy zastupitelstvo schvalovalo smlouvu o údržbě veřejné zóny. Zastupitelstvo neschvalovalo smlouvu o údržbě o zelení. Tak mám na to druhou otázku, jak je možné, že na smlouvě je doložka podle zákona číslo 131 podepsaná paní Vašičkovou, paní Vašičkovou a pana Menslem o tom, že zastupitelstvo schválilo tuto smlouvu. Smlouva byla schválena v myslíte to razítko nějak, že jste tam dala a to razítko? Ta doložka jasně říká, dle zákona číslo 131 2000 sbírky, podle paragrafu 43, že to schválilo zastupitelstvo městské části a tuto doložku podepsala paní Vašičková. Tak tam dala špatné razítko. Já se tam, je tam napsáno, že schválilo zastupitelstvo. Ne, říkám, že zastupitelstvo to nebylo schválováno. Tak pak se tam, jak je možné, že tato doložka je na smlouvě, když to neschválovalo zastupitelstvo. Protože ten paragraf v podstatě říká, že ta doložka tam má být u věcí, které podmiňuje zákon o stoupu většinou majetkové věci. To znamená, že ta doložka tam naprosto zbytečně. Souhlasím s vámi, proč tam bylo dáno razítko, nevím, já jsem ho tu smlouvu ani neviděl, takhle to razítko nemám. Ty už někdy připravoval. Rozhodně to razítko tam nemá co dělat a říká, že teda, a teda přímě pan Mencov, ten Vašičko, podepsal něco, co ano. Není pravda. Spilnosti to asi někdo na úřadě, protože tam byla razítko a oba dva volení zastupitelé, protože nejsou úředníci, tak si to můžou vidět, kdo to připravil, ten pan. Někdo tam to razítko musel dát. Jasně, tak děkuji za upozornění. Děkuji za upozornění. Takže pak to bude dát kolem, jo. Provedeme šetření a nápravu. Prosím, myslím, že to razítko někdo jako osoba nemá. Vždycky u sebe měli zastupitelé nebo města starostové, to znamená, že předpokládá. Asi jsem si nevolil zákon na posledná. Dobře, děkuji za upozornění, myslím, že není podstatné. Kdo to podepsal a ne, podstatné je, že to nám nemá co dělat. Dobře. Takže napademe. Tu smlouvu jsem si nějak prohlížel, protože jsem ji viděl, jsem ji podepisoval a pak už jsem neměl potřebí. Dobře, takže to beru na vědomí a podíváme se na to zítra. Další připomínka. Máme podmět, ještě informace. Pan Kastner psal, že je v Rakousku, což mě napsal samozřejmě dopředu, ale jasně. Je v zahraničí. Tak je. Chápu, že v tom případě dneska nedalazil. Já bych ještě jednou dotaz na paní Vašičkou, bych ji poprosila, že by příště sekat, tak to by bylo možné taky posekat ulici od Kruhového objezdu směrem na Korosko, až tam po pravé straně udělali pouze jen dva bloky a ten zbytek neudělali. Ulice Klaveškan. Ulice Klaveškan. Tam stále to není vyřešené. Na pravé straně pan Gejt. Ne, pan Gejt ne, tam je další přepiska, ale zatím mám přepiska. Na tom přepiska je to udělali pouze první dvě odbočky a zbytek není. To byl nějaký dohody, že to je... No, teď tam bude asi přepiska, ale to by se vydal. Dobře, takže děkuji za připomínku, že nikdy ještě není posekáno, jinak děkuji za organizaci úklidu zeleně, protože za těch 14 dní se toho udělalo úplně teda hodně. A už ty právě lépe dneska ráno nastoupily i na keře v Šedorově, takže doufáme, že za chvilku ta naše městská část bude se o něco hezčí. Tak, pokud už žádný dotaz, připomínka, takže vám děkuji za váš čas.
19.01 končíme s rámi zastupitelstva ve formě 7 hodiny a přijím hezký večer a vlastně i většinu prázdní, že to půjde všechno dobře, co vidíme až na konci. Takže nashledanou.